Taky tě miluju, mámo. Pro svého broučínka cokoliv. Hele, ta cihla. Která? Tahle ta. Aha, ano, vidím. Chtěla bys vidět, jak ta cihla proletí tamhletou výlohou? No, já nevím. Ta rána z třepiskla se tříští o zem, lítá to všude, vypuká zmatek a nesmírná panika. Ne, já ani bych to vidět nechtěla, pane ňavko. Ale já jo, chtěl bych to vidět. Představ si, jak by se lidi báli. No, tak pane ňavko, raději vám koupím biftek. Vem tu cihlu. Ne, to nejde. Vem tu cihlu. Tak když myslíte, pane ňavko... No dobře, tak cihlu mám, ale do výlohy ji nehodím, to ne. Házej. Ne, Házej, ty sračko májová. ne, Jestli mě máš ráda, tak hodíš. ale... Jste spokojený? Moc ne, to mi řekni, proč si to udělala. Vždyť jste říkal. Ty rašple pošáhaná. O,